Ahoj, to je Mirka. To je Lenka. A my jsme Napučené. Napučené je lokální květinová farma v malé vesničce Kelníky, kde pro vás pěstujeme kytičky od semínka až po takové krásné kytice. Kytice vážeme k různým příležitostem, na vaše svatby nebo jenom tak pro radost. A letos je naším velkým plánem a snem a hlavním cílem vybudovat místo pro workshopy, kde se budete cítit jako doma a kde se nám bude krásně tvořit. Místo už jsme našli a teď potřebujeme finance na jeho opravu, tak, aby bylo tak, jak jsme si to vysnili a dali do svého moodboardu. A tak jsme se rozhodli udělat kampaň na HitHitu a připravili jsme pro vás strašně krásné odměny. Přesně, můžete si třeba nechat po vás pojmenovat záhon nebo foliovník. Nebo můžete od nás dostat takovou krásnou kytici, i když se bojím, že motýla asi nezaručíme. Ale pokusíme se. No a protože budeme mít včely, tak jeden z našich včelích domečků se může jmenovat u vás. A nebo můžete adoptovat třeba naši slepici. Tak děkujeme, že nás podpoříte a nebuďte napučení.